jsou skvělý fotky, co? Barevně a všechno, ona byla tak šikovná. To je strašný. Úžasná ta holka, tyjo. To jo. A když si vezmu, že mohla být vlastně skoro... No ne, skoro mohla být moje švagrová vlastně. Jo, ježíš, ty to asi nevíš. Tak my jsme žili s Kubou už 5 let spolu v podstatě. Se blíží ta svatba, takže to je hodně. Tak jo, jak takhle, jako měli jsme předtím krizi, to je pravda, ale teď vlastně už se to všechno blíží, takže je to neuvěřitelný. Proč mi to všechno říkáš? Tak kdybys třeba mohla jít do prdele, bylo by to fajn.